násobení číslem 2, strana 2, cvičení 2, přečteme si zadání. Na číselné ose vyznačte násobky dvou a vyznačené body popište. Vezmu si tušku, začnu nulou a budu na číselné ose poposkakovat po dvou, protože mám vyznačovat násobky dvou. 0, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Takže do 20 jsme vyznačili všechny násobky dvou a na co nám znalost této řady bude? Tak, podíváme se. Příklad 4x2. Takže jednou. Mm, -mm palec dolů. 2x, 3x, 4x2, 4, 6, 8. 4x2 je 8. 9x2. Takže 9 krát poskočím, tady je to 5 krát, 6 krát, 7 krát, 8 krát, 9 krát, 18, 9 krát 2 rovná se 18. Kdo nebude umět ty příklady takhle pěkně? Rychle 9 x 2 rovná se 18. Právě touto řadou si může pomoci 5 x 2. 2, 4, 6, 8, 10. 5 x jsem poskočil. Rozumíte? Takže teď si to zkusíme na tom druhém. Takže 6 x 2, kolik to je? Buď víme výsledek, anebo si pomůžeme řadou. 2, dva, dvakrát, 3, krát, čtyřikrát, pětkrát, šestkrát. Šestkrát dvě rovná se dvanáct. Jednou krát dvě, dvě. Čtyřikrát dvě, vypočítejte, víte výsledek. Osm. Čtyřikrát jsme přičetli dvojku. Pětkrát dvě, deset. 10 krát 2, tak to víte, to je 20. 7 krát 2, 14. 3 2, 6. 2 2, 4. A takhle můžete procvičovat až do té doby, dokud opravdu nebudete umět ty příklady, abyste říkali i hned výsledky. Tak, už víte, na co nám je tato, tato řada na to, že když zapomenete výsledek příkladu násobení dvěma, tak si pomůžete řadou 0, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20.